Právě probíhá bezpečné nábřeží, kde se městská policie bude prezentovat nejen výstroji a výzbrojí, ale bude předvádět i výcvik služební sebeobrany a služební kynologie. Veřejnost uvidí tak, jak strážníci cvičí do přímého výkonu služby a jak se pes stává nedílnou součástí městské policie. Městská policie, co tam děláš? Tak, neposlouchá, utíká a pes ho chytne za rukáv, je naučen tak, aby vlastně ani pachateli neublížil, zadrží ho vždycky tak, aby došlo na nejvýš k nějakému zranění, ale ne k ohrožení života. Vždycky po ruce. Ano, je to taky nacvičená. Možná by bylo taková, pokud nás tady teoreticky slyší, někdo, kdo by se tímto způsobem v budoucnu chtěl seznamovat, nebo nechtěl, ale seznamoval by se...